Zdravím vás, přátelé do železnice, já jsem Dan a vítám vás u dalšího mluveného videa, kde se dneska zaměříme na řadu M240.0, které se říká Singrovka. Pohodlně se usaďte a my můžeme jít na to. Motorový vůz řady 820, do roku 1988 označen jako řada M240.0, je typ železničního motorového vozu, který byl vyráběn v první polovině 60. let pro československé státní dráhy. V roce 1993 přešly vozy této řady do majetku nástupnických společností České dráhy a Železničné společnosti Slovensko. V současnosti již nejsou v pravidelném provozu. Vozová skříň motorového vozu je tvořena samonosnou konstrukcí svařenou z ocelových profilů. Ta je usazena na dvounápravových podvozcích, z nichž jeden je hnaný. Motor je upevněn na samostatném rámu a nachází se pod karosérií mezi podvozky. Kroutící moment je převáděn přes hydrodynamickou převodovku kloubovým řídilem na nápravovou převodovku jedné nápravy hnaného podvozku. Druhá náprava je opět spojena přes řídel a vlastní nápravovou převodovku. Výbavu některých vozidel tvoří, kromě obvyklých brzd, také elektromagnetická kolejnicová brzda. Interiér vozu je rozdělen na dvě koncová stanoviště strojvedoucího, zavazadlový oddíl, nástupní prostor s WC, velký oddíl pro cestující, druhý nástupní prostor a také malý oddíl pro cestující. Dva prototypy označené původně jako řada M230.5 se částečně lišily od sériových vozů řady M240. Byly kratší a měly menší počet míst k sezení, celkem 48. V provozu tyto motorové vozy částečně nahradily vozy řady M131, oproti kterým přinesly na místní tratě pohodlnější cestování. Provozně však byly poměrně nespolehlivé a začaly být vyřazovány již v roce 1982 při dodávkách motorových vozů řady 810. Od roku 1988 byla řada M240 přeznačena na dnešní řadu 820. Rekonstruován byl pouze jediný vůz 820-114, a to roku 1995. Po této rekonstrukci je možné jej spojovat s přípojnými vozy řady 010 a jim podobnými. Poslední pravidelný vlak, vedený vozem řady 820, vyjel v Česku v květnu roku 2002. Na Slovensku tomu bylo již o rok dříve. V některých oblastech České republiky ale byly nasazovány i nadále přibližně do roku 2007, kdy jezdily jako náhradní vozy za nepojízdné stroje řady 810. V současné době je v Česku zachováno 9 provozních kusů a na Slovensku 3 kusy. Většinou se jedná o historické vozy, které výjíždí na občasné mimořádné jízdy. Jeden vůz sloužil firmě Unipetrol Doprava jako nehodový vůz. Ten prošel v roce 2019 rekonstrukcí a v současnosti je provozovan u firmy Railway Capital. Tak jo, přátelé, jsme na konci dalšího mluveného speciálu. Doufám, že jste se zase něco nového dozvěděli a že se vám dnešní video líbilo. Budu rád, když tady zanecháte like, případně odběr a uvidíme se zase někdy příště. Tak se mějte krásně a užívejte si den. Čau!